Vítejte u dalšího dílu Civilizace 5. Ahoj. Jedeme. Dádej ty. S Elizabetou. Anglickou. Královnou. A máme problém. Velký. Jsme zaostalí, malí. Všichni ostatní jsou na tom líp než my, když se podíváme na skóre. Samozřejmě jsme poslední. Jsme. A první je tady William. Jsme poslední tady. Já tady. Takže budeme muset zařídit nějaký války. No. To je naše jediná šance. Myslím, že William by měl zautočit na Němce. Počkej, na Němce, ne Němci, už jsou na tom špatně. A zároveň taky na Perzii. Jo. On si to může dovolit, bych řekl. Chtěl bych u nás divočáky. Můžeme si my dovolit divočáky. A na kongresu za to dokážeš krabi, jo? Ne, on po nás chtěl, aby jsme na kongresu hlasovali proti zákazu krabů. Já tam nevidím. No. No tak s tím nemáme celkem problém. Možná spíš peníze, než to, kolik máme toho štěstí. Můžeme tě dělat něco za kolo, třeba za 5. Geloof dat ik iets heb wat u enig belang zal inboezemen. Geloof dat ik iets heb wat u enig belang zal inboezemen. Geloof dat ik iets heb wat u enig belang zal inboezemen. Nou, met je eerst je trochu ontzettend. Ik moet weigeren. Ik moet weigeren. Dat jela. Ze wil toch niet ranieten. Geloof dat ik iets heb wat u enig belang zal inboezemen. Ja, zeker niet. Ja, dat kan je. No, neměli by se wat u enig belang zal inboezemen. Takže 7. Ty se by nám tam trajdali. 8 za kolo, že bychom ti dali. Tak dobře, takže válku jsme zařídili. A hned dvojí. No, musí to být na obou stranách vyrovnaný. Teď ještě bych chtělo Huny zapojit do nějaký války. Já myslím, že nejlepší by bylo Huny zapojit do války s Arábií. Co takhle nové? Chtěli byste vyhlásit válku Arábii? Tak. Co za to? No, prohlím se trochu. No to dáme. To je pravda. No to je dohromady víc. Takhle 16. Dobře, tak 26. Obojujte pořádně, vytrvale. Teď vytři duch. A my teď máme trošičku času na to, aby jsme se dostali z nejhoršího. Městský stát nám zabral políčko s uhlím. Nemáme žádnou, tady taky je uhlí těsně za hranicema. Tady je hliník těsně za hranicema u Arabů, parchantů. Ok, jak tady mají tu ropu, hliník, zlato, jo. To je vlastně úrodná poušť. To víš, Arabové. No, no. Co ty ovce? Ty jsou mimo dosah náš. Aha. Co ten pracovník? Už umíme. Co tady asi zůstane? Potřebujeme peníze. A potřebujeme vyhlásit taky válku v Německu. Až ho trochu oslaběj. Tak na ně vlítnem. Dvakrát na nás zautočili. Víno. Dej plnou cenu. Tak, no, někdo nám drancuje obchodní stezky, nebo teda respektive. Jak jsme vyhlásili ty války, tak oni si mezi sebou drancují stezky, které vedou k nám, což nás stojí dost peněz. To tím. Co se dá dělat, no? Prostě máme smůlu. Kontrolujeme tak většině městské státy. Já občas kontroluju. Tak, náš voják. Nemáme už železo? Nemáme železo. Městské státy. Myslím, že to je náš 5. Potřebujeme v Rize. To bychom možná mohli zvládnout. Co chtěj? Nechtěj nic, musíme jim dát peníze jedně. 102, 20, Wittenberg chce
umělce. Hmm. Tak by chtěli vědu, ale to asi nedáme. No, můžeme prostě dát peníze tomuhle, co je jenom opět, Riga. Vím si, kolik máme toho štětí. 30, no, to je dobrý. Tak, můžeme od nich mít železo. My zaostali národ, ho ještě pořád potřebujeme. Máme hliník. Můžeme teda tím pádem updateovat naší jedinou... Odkud máme hliník? Jsi z nějakého městského státu, nebo nevím, nemáme ho tady někde na našem zemi, já myslím, že ne. Nevím. Není tu nikde. No a my jsme tady vlastně chodili šířit naše náboženství. Tady městský stát chce ještě taoismus. Antananarivo a Laventa. A Ur. Ur. Ur není v našem dosahu, ale Antananarivo. Kdybychom to zvládli. To je Antananarivo. To je tady někde poblíž, tam jsme šli, že jo? Musíme tam se nějak proplížit, aby nám nás blokujou, tady se nedá nikam jít. Musíte počkat, no. Tak jedeme dál. No, Antananarivo je pod naší ochranou a zůstane tak. Taká letadla má, viděla jsi to tady. Už? Tam ten má dokonce tady ty s puškama lidi. 1560 oni mají letadla. No jo, no. Tohle ta hra může taky skončit neblaze. To asi skončilo neblaze. Tak máme novou éru. Ideologii si můžeme zvolit. Podíváme se, jaký mají ostatní ideologie. To je někde tady v té diplomacii, ne? Nebo kde to je? Nebo počkej, když si to vybíráme, jak to tam bude. Takže tadyhle to mají Mongolové. Asi si bude muset dát svobodu. Protože... vaši přátelé jí mají. Nedostaneme žádný bonusový ty. Ale nebudeme mít aspoň tlaky kulturní. Máme novýho špiona. Nemáme turismus. Nemáme, no. Zuby nechty se držíme, že jsme ještě neprohráli. Kdo bude nějaký, když to se řadíme, potenciál Berlínem. Berlín. Dáme to do Berlína. Špion. Špion, přesně tak. Špion. A to budeme dál vymýšlet, jak dlouho máme 18 kol. 70. To snad nic už neukradne. Že oni tam postavili něco proti špionům. A vopřendej. Rotterdam to byl, tak to bude. Ale riskneš to. Jsi začátečník. Riskneš to v Amsterdamu. Takže co budeme vymýšlet dál? Líta? Let máme skoro vymyšlený. Nějak se nám to tam přelilo. Tak lítej, lítej. Tak, pracovník. Můžeme udělat železnici? Neumíme. Tak budeš spát. Vy furt neumíme železnici? Tady nemáme... 70 peníčky. Zlata. Nemáme peníčky. Nemáme, no. Kdy to mají, že nemáme peníčky? Kdo nás neobdaroval? Tak jedeme dál, no. Zdravej, kterým roce nás rozmašírujou. Zase letadla, jo. Kam letěj? Nech ty městský státy na pokoji. Asi bychom měli ochraňovat jenom ty naše státy. No, když zrušíme, tak nám to udělá
minusový body u těch států, takže musíme takhle, můžeme přejet se, můžeme tam přejet, ne, tam vlastně nějaká loď stojí. Ale zajímavé, jak mají zabraný ten kus toho moře, co, tam můžeš přeskočit. Počkej, kam na to už můžu sem. No, až jíš. Teď by se nám mělo přidat k nám antena na rybo, kolik? 3,51 někdo získal nějaký vliv na ně, sakra. To je špatný, takže... No, co teď, co teď? Snížilo se nám štěstí. Oxford bychom asi měli postavit. Tak jedeme dál. Nechte ty městský státy na pokoji. Tak všichni si prostě na ně brousej zuby. Chtějí nás obrat o naše přátelé. Jo, dobrý, no, taky má svobodu. To má dobrý. Když jsme. Nejsme tam vůbec. Aha. Mezi turistickýma. A Attila Skolt má 31, jo. Aha. Tak to je pěkný. Jde s těma našema dvěma. Co tu máme dál? York. Dáme si národní div. No, nějaký karavany tady asi postavíme. Uděláme si nějaký vnitřní cesty, protože na tom moři nám to ty Němci furt likvidujou. Antena na rivo. Ury je jenom přátelský. 87, no. Tak jdem dál. Takže taky nic, jo. Uvidíme, možná se obětujeme nějaký peníze. Pavně ta válka se nějak osvědčí. Musí jít trochu zpomalit, takže máme let. Stavíme ten Oxford, který nám dá technologii zadarmo. Hmm. A co stihneme za 3 kola? Co bude nejdražší technologie z Oxfordu? Asi rádio nebo mražení. Nic jiného nestihneme dost rychle. Železnice... Zkusíme asi železnici. Hmm. Svobody už postavili před dávným časem, bohužel. Jsme zaostalí, no. Hele, podívej tamhle. Vidíš to? Co? Který? Tamhle. A ten? Hm. No, no. Nebylo to německý? To je německý, nebo, nebočkej, to je... Hun. Hunský, no. Hunové se nám taky nepěkně rozrůstají. Ale myslím, že teď úplně všechny civilizace na mapě přežívající jsou v nějaký válce. Díky komu? Díky obratný diplomacii. No, mi nic, viď. Ale ty archeology by to chtělo. No, chtělo, no, já vím, že by to chtělo tolik věcí. Takže, aha, my jsme slíbili válku, dobře. Můžeme. I chceme. Ty chceš válku? S Německem. A čím budeš bojovat? Tady máme nějaký kanóny, nějakou artilérii. Jo, a oni mají celopušky už? Hunové nám tu jezdí, tady jezdí Němci. Jsme svým pracovníkem a rybářem. Budete. To je cíl pro naše piráty. No a... Hele, oni nám se vlítli a vydrancovali nám políčko. Snižuje se nám štěstí konstantně. Tak střílí, no to není moc dobrý. Oni mají už tohle to infanterii. Nezabili jsme je, jo. To mě teda netěší vůbec. Ty tam něco máš. Tam nedojede, respektive nebude to moc zautočit tohle kolo. Tohle je zaostalý. Tady byl někdy nějaký kůň jednu dobu, myslím. Hele, vidíš, zabrali jsme spolu ty pole. Hmm. Dobrý. Aspoň něco.
Čekej, neměli jsme opravdu nějakého koně? Nějaký tady stál? To asi byl huňský, já jsem myslel, že byl náš, jo? On je tak podobný, ty barvy, tady volně, že jo. Tak to nebyl náš kůň. Co se dá dělat? Máme tady střelce, který... Ten už je náš. Ten je náš, ale nedostřelí na nic. Takže nás nezničí artilérii. No a teď jako naši hrdiní piráti vyrazí proti těmhle rybářům, pracovníkům. Toho a toho pracovníka ani nezabili. No jo, no. Co ty? Ne, jo. No, skoro jste to zvládli, že to bylo. Pracovník na dva zásahy, jo. No, skoro na dva. Na tři, bohužel. Tak dobře, no, tak jak to nepěknou věc se udá teď. Mají tady nějaký lodě někde, Němci? Možná jo, no. Mám tady moji tuhle jednotku, která nás pěkně potrápila. Ale aspoň jsme si povýšili piráta a... Kanon. Kanon taky, výborně. No jo, no, musíme pokračovat. Před. Tak, tak. Tak, náš generál se posune. Posune se náš voják, aby viděl, co se tady vlastně děje. Aby jsme mohli začít bombardovat Essen. A možná, že ten Essen doopravdy zvládneme zabrat a zničit. Pirát, který byl povýšený, tenhle ten už má trojku. Myslím, že nás zabereme město. Nejbyla někde ta jejich loď. Tamhle je. Tamhle je. Mně neunikne. Teď se. Rybáři jsou mrtví. No, tohle ta jednotka asi zůstane tady, kde je. Střelec. Tady se to... Nebudeme muset být potom, jo, asi to zabereme lodí finálně. A můžeme se vybrat tu technologii zadarmo a říkali jsme, že to bude rádio. A musíme stavět toto dál. Eiffelovku, myslí, že se nám podaří Eiffelovka? Jsem měl nikoli. Že to zkusit, no. A to riskuji, kdyby se nám podařilo, měli bychom turismus, ale zase na druhou stranu potřebujeme turismus, měli bychom štěstí. Máme štěstí. Myslím, že to nemáme šanci udělat. Třeba jo, když to přepneš, měl bys taky zkontrolovat, jestli se ti tam neflákají. Jestli všichni pracovníci pracujou. No, myslím, že pracujou. Máme továrnu? Máme. Nepracujou. Nepracovní, protože máme málo lidí. A my jsme měli přepnout na jídlo. A pracovat tady. Tady to tam. Tak dlouho bychom měli artist. Počkej, kdy ho bude mít. Tak. Stačí nám jeden, protože tam byl městský stát, tam byl quest toho na umělce. Ale jen jakož přijde už sám od sebe, tak nebude muset i dalšího. Pirát. Pirát to bude léčit. Střelec nemůže nic dělat, zůstanete postávat. Když se vrátíš pryč. No, dobrý, no. Darika, jsem to nechtěla přečíst. Že má taky svobodu a je rád, že máme taky svobodu. Tak ti nedáme. Nepotřebuješ to. Dej ropu. Objížděj nás, objížděj nás takhle okolo tady. No, zase, když jsme mu zařídili tu hrnskou válku. Tak, vidíme na město, můžeme bombardovat. Bombardujeme městečko. No sakra, oni už mají takové artilérii. Ups. To je špatný. Odjedeme zase od nich dál, uvidíme, jak se tady jejich artilérie osvědčí. Tady jsme něco dostavili, co to bylo, muzeum.
Tak se možná vyplatilo udělat toho archeologa jednoho 8 kol. Tak. Střelec nemá co dělat. Pirát bude čekat, druhý se bude domů vyléčit. Generál zůstane na místě. A my tenhle ten díl tady ukončíme. Naše válka bude pokračovat zase v dalším díle. Ahoj. Mějte se.